V mé práci se mi podařilo objevit odčepičkovávací enzym pro nově objevenou eukaryotickou čepičku AP2A. Zajímám se o genetiku, konkrétně tedy o epigenetiku, v jejímž poli se pohybovala i má odborná práce. Ve svém volném čase se zabývám hlavně vědou a výzkumem, a to právě díky středoškolské odborné činnosti. Moje práce se zabývá využitím mikrofluidiky při ochraně životního prostředí. Výzkum nekanonických čepiček by mohl přinést další možnosti v léčbě virových, bakteriálních a onkologických onemocnění. Má práce má využití především ve šlechtění. Zabývám se teda primárně choroidálním plexem, což je velmi důležitá struktura v našem mozku. Za necelý měsíc se chystám odletět do Ameriky na soutěž ICEF, kam jsem se svou prací probojoval z celostátního kola Sočky. Kromě vědy mě zajímá umění a věnuji se tanci a dalším sportům. V genetice plánuji pokračovat při studiu na Přírodovědecké fakultě, kde jsem si vybrala obor molekulární biologie a biochemie organismu. A ráda bych poté směřovala na lékařskou fakultu, kde bych se později chtěla specializovat na neurologii, neurochirurgii a celkově tedy na neurovědy. A proč jsem si zvolil toto téma? No třemi slovy jednoduše, protože chemie plus příroda rovná se život.